Čau, já jsem Denny, tady vítejte v Liberci na Harcově, tady za mnou to jsou Highliny a budeme dělat takovou soutěž Highline Rumble. Spočívá to v tom, že na každé straně line je jeden člověk, oba vstanou, ten kdo spadne první, tak vypadává. Mně se náhodou podařilo vyhrát. Sice počasí nic moc, ale stejně jsme si to užili. Pou, pou! Okay.